a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, všichni, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, učtivě. Já nevím, jestli jste to zaznamenali, teďko se valí takový, to se valí každou chvíli něco ze světa, z Evropské unie, a nebo z OSN. Teď je Istanbulská úmluva, Marrakešská dohoda, Istanbulská je proti násilí žen. Chraň pánbu, že bych měl něco pro násilí žen, nemiluju nic víc než ženy a nikdy jsem nemiloval, ale máme zákony na to, že žádný násilí na ženách se v demokratické společnosti nemůže odehrávat a považuji to za samozřejmost a každý, kdo se to dopustí, je zločinec. Takže Istanbulská úmluva, jak jsem se dočetl, je od Rady Evropy, to je taková nadnárodní dohoda, že skutečně se nebudeme dopouštět násilí na ženách, až mě to trošku uráží, jako by to doteď nestačilo. Máme zákon v demokratické společnosti, který to nedovoluje. Marrakešská zase navrhuje OSN právo na migraci, ale my máme zákon na to, kdo se může přijít, jak, kdy, jaký má práva, když sem přijde, na co má nárok, na co nemá a tak dále. A mě to trošku znervozňuje, protože vznikají takové dohody, jsou to úmluvy a nadnárodní návrhy, které se jaksi dostanou nad stát, pak jistě vznikne komise pro dodržování této dohody, kam vstoupí, kdo bude chtít, a ten pak bude říkat, že stát nedodržuje tu dohodu a stane se tak trošku jako dostane se jako nad stát a bude nám říkat, jak máme zlepšit tohle, tedy státu. Ať ho nikdo nevolil, nikdo nevybíral, nikdo neví, kdo to je. Čili nedělá mě to nějak dobrý pocit, tak k tomu si vemte na závěr třeba to, jak nám vymysleli, že na období svátku se nesmí prodávat v obchodních domech, který mají větší obchody než co. Já tam teď byl o svátcích, teda při posledních svátcích. Miloval jsem být v obchodním domě v době svátku. Bylo to moje hobby, vzali mi ho. Jakým právem? Jako mám pocit, že nám čím dál víc ubývá našich osobních svobod a že nám čím dál víc, jak si ze státu a z našeho života dělají výchovný tábor, kde rozhodují ti takzvaně nejlepší, ti takzvaně nejdobřejší, ale já o to nestojím. Já chci svobodu a bezpečnost. Opravdu nic víc.